Lidi, vstupujeme poprvé do této tajemné bejsky. Yes, lidi, jsme tam. Čau, dnes lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování z hry Roblox a dneska tady máme updatíček z Mad City. Máme tady novou sezonu číslo 4. Wow, co je do prkvenčic tohleto před námi. Wow, tak to vypadá, že Heroes mají úplně novou bejsku, což je úplně naprosto super. Takže asi se tam rovnou skočíme podívat, podíváme se a budeme hrdinové. Oh my gosh, nice. Wow, co to je? I hned si beru nějaký obleček, letíme. Hele, asi tady přibude novej super hrdina. Wow, perfektní sedačky tady mají. Můžeme si tady zacvičit, super, co můžeme dostat za to, máme nový obměnový systém, ukažte mi to rewardy, co tady krásného máme. Autíčko z nový skin na zbraně, nový skin na kola, auta, nový zřejmě taneček, chce tak sakra tohle, wow, tohle fáru vypadá hodně luxusně a co je za stovečku. Letající talíř, jo lidi, pokud jste nový, tak určitě tam zanechte odběr se zvonečkem a já budu rád, když tady bude nějakých 500 lajků, já se vezmu moji oblíbenou barvu. Vememe si ji. Oh. What? Co to bylo? Nová super schopnost mizící, miluju super mizící schopnost, wow. Oni už nelítají? Se shiftem prostě... Oni už nelítají? Jak si, ne, nechci padat, no nic, doplaveme tamhle na břeh a spavneme si nějaký auto a trochu se tady půjdeme podívat po mapičce. Oni už nelítají, vážně nelítají. Je on neviditelný a zmizel lítání. To je hodně divný, nevadí. Nespavneme si nějaký autíčko, mohli bychom si, yes, ne to nechci, já bych chtěl, tohle chci, díky. Děkuju pane, tohle bych chtěl. Foto please, kámo, budeš ve videu, já už odlítám, čau. Vypadni mi z toho křídla, šéfe, vypadni mi z toho křídla. Co to je? Hezky, pěkně, a tak koukám, že nám tady vybouchla konečně elektrárna. Koukám, že to zničilo hodně věcí. Ta hrdinská bejska vypadá luxusně, ale... Takže elektrárna je v čoudu, zničilo nám to tady most, kousek cesty, vulkán tady fakt explodoval a pohltil celou jadernou elektrárnu. Koukám, na letišti se asi nic nezměnilo, vypadá to hodně dobře. Ten Krištof pořád prostě bude na mě lítat. Wow, hodně pěkný. Ale tohleto, tam si chci přistát. Tam bude určitě potom se skrývat nějaký boss, lidi. Typoval bych, že tady v tomhle tom bude nějaký boss, zatím si tam jenom v klidu přistaneme. A jen tak tam číhne, jde tam vůbec vletět? Jo, díky. Díky, že mi pohlídáš, ještě tak fáro. Wow, já se zneviditelním, to je hodně super. Kudy teď? Jako nic tady asi není, to vypadá. Jde plavat pod vodou? Halo? Pod vodou vypadá, že žádný textury nejsou. Takže vodní svět tady není. Co jsem si původně myslel, že bychom se tam mohli jako nějak jako potopit, nebo ne? Ne, není tady prostě nic. Wow, tohle je hodně pěkný, ale vypadá to, že tady je to zatím opuštěný a úplně prázdný a v dalších updatečkách se asi dočkáme nějakého překvapení tady, wow, hodně dobrý. Třeba bych, aby bylo sluníčko, nebo už svítat, jo, vypadá, že bude svítat, takže super, akorát nám to vyjde. Doletím tamhle dozadu, protože tam jsem viděl nový stavby, sakra, nový stavby. Spalně mi nějaký člun, nebo já bych tam doplával snad tady za hodinu. Kámo, máme nějaký člun? Dej mi člun, tady, aspoň tohle mi hoď, kde to je, tady, díky, a jedem, jeden, Krištofe, buď nasedneš nebo nenasedneš, Krištof to nestihnul, wow, proč je tamhle žlutý okno, jenom mi to nějak vysvětlete, tamhle jenom je žlutý okno, ale vypadá, že to je zatím asi prázdně, že se tam doletím podívat teda, ale, spadní mi zase tohle ten Star Trek Goose, tak a letíme. Yeah. Krištof tam má na tom. Krištof, já letím, já nemůžu pořád na to čekat. On to stihl, neuvěřitelný. Krištof to stihl, ale jak říkám. Oho, tak budeme bojovat s velkým Neptunem, už to vidím. To je 100%. 100% jasný, že budeme tady bojovat s velkým Neptunem. A tady to vypadá, že to je zatím prázdný úplně. Yes, tady zatím nic není. Ale tohle je hodně hezký, to se mi líbí. Socha je luxusní, já myslím, že tady bude tenhle ten boss.
Takže nějaký pan Sépie, pan Hvězdice. A nic, vlezem si do auta. Letíme dál se podívat. No a letíme. Leď! Bylo ze štěstím, teda hodně ze štěstíčkem to bylo. Ukaž mi, když na to ráno svítí sluníčko, jak to vypadá, no tak tohle je naprostá bombička, naprostá. Pěkně, pěkně hezky. Ohoho. Nice, nice, nice. Co je sakra tohle? Vulkán má úplně novou podobu. Wow. Pěkně. A tady se to taky rozbilo, nebo ne? Obchod se zbraněma vydržel. Neuvěřitelný, obchod se zbraněma vydržel. Počkat, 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 co jsem to viděl? Wow, co je to za novou... Halo? Jeď si dovnitř. Ne, to si nechci kupovat. Bydlí tady někdo? A teď snad počkám, že se tady neotevřu, že jsem si dojít podívat. Nechci si nic kupovat. Pěkně, jsem se ještě dojdem podívat teda. Hezky. Hodně dobrý, hodně dobrý, ale já letím ještě dozadu. Pěkně, pěkně jsi to tam, pěkně jsi to tam vyřešil s tím vrtulníkem. Hezky, ale vypadá, že to tady je nová. Yes, aha, tady je nový tým. Jo, tyhle dobře si tam je napsaný. Jak se tam dostaneme, jak se dostaneme do tohle novýho týmu, do prkvenčic. Ale co to staví tady vzadu? Co to staví tady vzadu? Vypadá, že je tady vojenská nová základna. Něco se stalo, zřejmě. Na vojenský základně je auto, který už tam bylo, ale přesunul ho, koukám sem. Přímo na vojenskou základnu, pěkně. Hezky, ale co staví tady? Pomáhají tyhle ty stavět, jo, to vypadá, že stavili zátarasy, protože on tam má... On tam má ten zátaras, jakoby, tohle ten, tohleto dřívko. Oni staví tyhle zej tady. Pěkně, pěkně, u hrdinů, a teda u zlosti mu se nic nezměnilo, hrdinové mají novou bejsku. No nic, jdu si přepnout tým. A podíváme se do vězení, tady to vypadá zatím stejný, ještě se podívám na náměstí. Náměstíčko je stejný. Dobrý. Ne, ok, bacha, ať nenabouráme. Tak, a já si jdu přepnout tým. Tým a chci být teďka vězeň. Díky, kámo, jsem ve vězení, otevřete nám tady ty vrátka. Potřebuju se dostat do toho Williensovýho týmu. Jdeme. Čau, šéfe, potřebuju i hned ven. Tak, je to tady, Foxy jsou mi jde dneska pomoct, tak já ho zkusím zabít, aby z něj vypadnul krystal a... Yes, máme krystal lidi a měli bychom se snad dostat dovnitř. Co má tenhle za super schopnost? Tomu zůstalo lítání, ale nemá to neviditelný. Tak jo, jdeme. Lidi, vstupujeme poprvé do této tajemné bejsky. Yes, lidi, jsme tam, díky ještě jednou, Foxy jsou. Pojď, jsem na to hrozně zvědavý, co tady bude. Oh my gosh, super, wow, luxus, lidi, luxus jsme v nový bejsce. Co to je tady v té nový bejsce, tady jsou dva nový, tak tenhle určitě vypadá super, Raven and Phantom, to já určitě zvemu tohle. Tak. Tohle je hodně boží, lidi, tohle je hodně super, co umíš? Tak to si děláš úplně srandu. Hodně velká sranda, co je tady? Tady zatím nic není. Jsem tady, se vypnu. Ano, jsme tady dva, yes. Tak tohle je hodně dobrý. Já jdu ven. Doufám, že mě hned nikdo nevykilne nebo nechytí benga. Kudy se chodí ven? Jsi tady zmáčknul tenhle ten čudlíček, Ečko. Huhu, luxus. Polala lidi, tohle je hodně dobrý. Foxyso, díky. Jdu k němu. Vypnu si tenhle ten nesmrt. Hop. Čau Foxyso, kde jsi? Foxyso nikam zmizel. Haha, Foxyso, to je luxus, co?
Lidi, tak tohle je hodně pěkný. To se musí krásně na radost. Dobrý den, co tady prodáváte? Oh my god, čau, kámo, pojď co sem. Yes, co si tady bereš za zbraně? Hodně pěkný, otevři mi ty dveře, díky. Hodně dobrý, mně se líbí, jak úplně se zneviditelní a skáče jak míček nějaký. Tak tohle je hodně dobrý. Wow. Miluju to, tak lidi, já myslím, že jakoby náhle, co se tady prostě dá získat, to stačilo a my se když tak uvidíme u dalšího dílu, kde Foxy, so Foxy, so ještě jednou děkuju, že jsi mi umožnil, abych tohleto získal. Tak jo lidi, budu rád za ty lajky, pokud mě nedobíráte, to ten odběr a ještě jednou díky, Foxy, so. Lidi, ještě mě napadla jedna věc, jestli můžeme v tomhletom převleku jít do Hero Base, jestli budeme braný jako hrdinové. Ne, vykopne nás to. Normálně nás to vykopne. Takže to nejde. Nejde to. No nic, tak jo, čau.